Takže to tady rychle se smolíme. Kdo je? Já. Ano. Můžu dál? Moment. Jsem tady. Pojďte já, to je dobře, to víte. Sabrnoch Vilém. Já. Známý průserář. Od vás dostal předvolání. Máte doma černochy, zavřete si dveře. Pardon. To snad není pravda. To je výchova. Ještě mi to zbožte ten kancel tady. Ukaž se. Právě tady dostal, a já jsem si to zapomněl vyzvedat. Sladký pozdrav z inspektorátu. Já jsem právě měl přijít 15. a už jsem si to na poště vyzvedl až včera a... Jo, my jsme vám to poslali neprávem, že jo, asi? No, Sabrnoch. To já se nebudu hádat. Sabrnoch, sedněte si tadyhle. Můžu, jo, děkuju moc. Vy už toho tady máte tolik, že to je na kulku do palice. Nešahejte na to, Sabrnoch. Aspoň si pohlídnete naší fotodokumentaci, co už tady na vás máme. A nemohli bychom se... Tady nemohli. Tady tady nějak... Tadyhle. Z minulýho roku... Vy, Čermák a Katrič u holubů. To byl asi brácha, on je mi hrozně... Tadyhle házíte jako... kameny na měnovým fondu. Sabrnoch, Sabrnoch. Spojez, dítě, já měl kusek. Samozřejmě. Aha, s Kájínkem kouříme na balkóně. Ale to snad není trestný, ne? Ne, to víte, že ne, kouřit není trestný. Co tohle? Co? 17. tohoto měsíce jedno vozidlo v protisměru na dálnici D1. Sabrnoch. Ukažte mi to. Vaše vozidlo. No, vozidlo 17. 17. to znamená 17. ani ne 16. ani 18. za Brno. 17. teď si vzpomínám, no to jsem měl na chalupu. Na chalupu. Bylo v pátek. V pátek, jo. Vy říkáte jedno vozidlo v protisměru. Pane, tam jich jelo. Protisměru bylo to vaše, Cabrno. Já jsem možná trošku zakufroval. A proč řídí pes? Vy jste nechal řídit vašeho psa? Ne, nechal. To ne zase. Tohle to na mě nenavlíknete. To... Tak jak mi to vysvětlíte, Cabrno? Ten pes řídil, to je pravda. A já jsem ho stopnul. Takže to není vaše vozidlo. Ukažte. No je to krásná hundrtka, ale no, je to asi... Já nevím, jestli... Ne, to asi nebude moje auto, si myslím. Barva je podobná, ale... No, tak je to vaše auto, Cabrnoch. Jak to můžete vědět? Zahnojená SPZ-ka, ale ještě trošku čitelná. No. Kde jste s tím jezdil, že to je zahnojený, jak hlavní třída v Mukačevu? Tak to bych vám vysvětlil, ale vy mi to stejně nebudete věřit. Ne, nebudu. No, ale já vám to stejně řeknu. Představte si, co se mi stalo. Jo, už to vidím úplně. Já v neděli jedu z chalupy, já jezdím pravidelně skoro každý víkend, víte. Jedu z chalupy po dálnici, Boleslavská, jo, nějakých 160. Zabrno! 130 a kousek. A teď si představte, proti mně v tom jízdním pruhu, prostředkem dálnice, za ruku grebeníček s Ransdorfem. Co byste udělal? To bych neubrzdil, abych je přejel, no. No vidíte, a ty šmejdy mi zdrhly do pole. No, Cabrnoch, tohle taky necháme, ono totiž, víte, s policí není žádná legrace. Já vím, no. Jsou řidiči, kteří si to uvědomějí. Když třeba dlouho nejezdí, tak si zaplatí kondiční jízdy v autoškole. Já bych taky asi. A pak jsou i tací, kteří se tváří, že si to nepamatují. A zaplatí si taky jízdy v autoškole.